Já se na Kometu těším strašně moc, protože těším se na ty fanoušky, kteří podporují ten tým za každé situace, a to byla jedna z věcí, která mě tam strašně táhla. Já se na to hrozně těším, na tu atmosféru, na tu tradici, na ten klub prostě, a věřím, že si to všichni užijeme.